Ještě než se vydáte na svou dovolenou do Egypta, nezapomeňte si zkontrolovat platnost cestovních pasů. Egypt patří k těm přísnějším státům a požaduje, aby platnost pasu byla více než 6 měsíců po plánovaném datumu návratu zpět do ČR. A pokud stejně jako my nechcete zbytečně doplácet několik tisíc cestovce za pojištění, které letos opět podražilo, tak si včas zajděte do své banky a nechte se přesně informovat, co vše a v jaké výši pokrývá zdravotní pojištění v rámci vašeho účtu. Samotný let z Prahy do Marsa Alamu trvá přibližně 4,5 hodiny. A pak už se ocenete na malém turistickém letišti, kde, jak už to v Egyptě bývá zvykem, se z vás každý bude snažit získat nějaký ten bakšiš. Asi nejlepší variantou je si ještě v Česku vyměnit v bance nějakých 400 až 500 korun na dolary a nechat si je vyplatit v $1. Po odjezdu z letiště začíná už klasická klidná dovolená. Naprostá většina spolucestujících bude mířit také do Brajky, takže po 2 krátkých zastávkách v bližších hotelích jsme po 40 minutách v Brajce. I přes noční příjezd dostáváme po check-inu výdelně menší večeři. A když to není žádná hostina, tak potom mě po letištích te potěší a bohatě stačí. Areál hotelu Brajka patří k těm nejhezčím. Krásná a udržovaná zeleň, zrostlé palmy, všude čisto a uklizeno. Celý areál je propojený se sesterským hotelem Brajka Reef, díky tomu máte možnost těch krásných dalších procházek při západu slunce podél pláže uvnitř areálu, tak i využití třeba při ranním běhání. Všechny důležité budovy jsou propojené a nic od sebe není zbytečně daleko. Hotel nabízí například bezplatnou tělocvičnu a dokonce i vlastní obchodní centrum, ve kterém mají ale opravdu extrémně přemrštěné ceny. Takže počítejte s 2 až 3 násobkem běžných egyptských cen a spíše se mu vyhněte. V budově hotelu je zdarma ping-pong. Pokud je máte rádi, určitě si přibalte vlastní ping-pongové pálky. Ty, co jsou k dispozici, pamatují opravdu hodně. Dále je zde v patře zdarma i kulečník, kousek od vnitřního baru. Navíc si samozřejmě můžete dokoupit třeba spa procedury nebo si pronajmout kurt na padel. V okolí hotelu se nachází několik bazénů. Jeden je vyhřívaný, takže ideální na zimní a jarní měsíce. Bohužel je to ta nejmenší, takže většinou bývá dost přeplněný. Dále si člověk může zaplatit minimálně 2 dalších velkých bazénech, které budou v letních měsících určitě super, ale během naší únorové dovolené v nich byla voda opravdu studená a používalo ho jenom pár otužilců. U každého bazénu je vlastní bar s pitím, kde je výběr nealko i alko nápojů. Vše je zdarma, takže tomu odpovídá i kvalita. Nealko bylo z prášku, takže slabší, ale míchané alkoholické drinky i pivo celkem mile překvapily. U bazénu jsou i plavčíci, kteří ochotně pomáhají s lehátky a slunečníky, které jsou zdarma a zodpoví všechny vaše dotazy. Absolvovali jsme už několik podobných dovolených, ale tady musíme pochválit. Servis i personál je skvělý, všichni zaměstnanci snad na jedinou výjimku byli příjemní a usměvaví. A za celou dobu pobytu jsme nezažili situaci, že by si někdo sám od sebe řekl o bakšiš nebo nepříjemně dlouho otravovat s nabídkami různých placených aktivit. I animátoři se snaží a každý den nabízejí na pláži řadu aktivit, od jógy přes bowling až po šipky, plus každý večer připravují večerní program. Co se týče jídla, tak tenhle hotel není určitě nejlepší, ve kterém jsme kdy byli kvůli omezenému výběru, ale hladem určitě nikdo trpět nebude. Každý den je jiné obědové menu, ale vždy se dá najít něco, co vám bude chutnat. Vnitřní jídelna sice připomíná spíš závodní jídelnu z 80. let, ale naopak díky krásné venkovní terase s nádherným výhledem na moře a palmy je prostředí moc hezké. Z hotelu lze podniknout několik placených výletů, které vám hned první den samozřejmě nabídne egyptský, ale česky obstojně mluvící zástupce cestovní kanceláře.
Většinou jde o návštěvu přírodních parků v okolí Marsa Alam a zejména se týkají mořského světa. Potápění se želvami a dugongem a výlety lodí. Ceny výletů se s agenturou pohybují okolo 50-60 euro na osobu. My jsme se jich neúčastnili, protože jestli je tenhle hotel v něčem výjimečný, tak je to podmořský svět přímo u pláže v areálu hotelu. Jediný výlet, který jsme podnikli, byla soukromá jízda taxíkem do města Port Galip za nákupy. Vyjeli jsme hned po obědě, abychom se vrátili ještě na večeři a zpáteční cesta taxíkem nás celou rodinou vyšla na $43. Kontakt na taxislužbu jsme našli na Facebooku nebo je k dispozici v lobby hotelu a vše proběhlo podle plánu. Bolt zde v Mars Alam v areálu na rozdíl třeba od Hurghady opravdu nefunguje. Naše vlastní ověřená zkušenost. Port Galip je malé turistické město, kde najdete desítky obchůdků a restaurací a tady lze konečně smlouvat a výhodně nakoupit. I pro ty, co moc smlouvat neumějí, by neměl být problém dostat cenu na polovinu první nabídky prodejce. Stačí na své ceně trvat. Na prohlídku města i obchůdků stačí cca 2 až 3 hodiny. Podmořský svět je dominantou Brajky. Do moře lze vstupovat buď pozvolna z krásné písečné pláže, která je ideální i pro děti nebo neplavce, nebo naopak z druhé strany pláže z Mola. Molo má délku asi 100 metrů a na jeho konci u vstupu do moře je po celou dobu plavčík, který je nezvykle snaživý a aktivní. Hned po seskočení ze schůdku Mola se pod člověkem objeví neskutečná podmořská podívaná s korály a desítkami druhů ryb. Molo je otevřené každý den od rána od 7 do přibližně 17. hodiny. Na denní bázi jsme zde viděli trnuchy, chobotnice, řadu barevných tropických ryb a mnoho dalších. Jsou zde i k vidění i jedovatí perutýni, které se vznášely hned vedle korálů. Po ránu, kdy je ještě klid, jsme z Mola pravidelně viděli i murény, sépy a další vodní překvapení. Hotelu prý často připlouvají i mořské želvy, ale teď se nám bohužel zahlédnout během našeho týdne nepodařilo. Naše celkové hodnocení Brajky je jednoznačné. Poměr výkon, prostředí a cena dělá z Brajky jeden z top hotelů v Egyptě v této cenové kategorii. Díky zátoce, ve které je hotel umístěný, tady téměř nefouká, areál je čistý a krásně zelený, personál na egyptské poměry nečekaně příjemný a slušný. Hlavním lákadlem je tady určitě podvodní svět, ten opravdu stojí za to. Nikdy jsme se zatím do žádného hotelu nechtěli podruhé vracet, ale do Brajky rádi přijedeme i příští rok. Loučíme se s vámi a snad vám informace z našeho letošního pobytu pomohou při výběru vaší vysněné dovolené. Krásný den!